Pokud vás tento příběh zaujal, nezapomeňte se přihlásit k odběru našeho kanálu a řekněte nám, z jakého města nás sledujete. Pokračujeme. Město Praha se probouzelo pod plachým červnovým sluncem s již tak ucpanými bulváry a charakteristickým hlukem metropole, která nikdy nespí. Z výšky jednoho z nejpůsobivějších mrakodrapů v oblasti Pankráce Radek Novák pozoroval krajinu přes skleněná okna svého střešního bytu. Bylo mu 38 let, ale za poslední 2 roky měl pocit, jako by zestárl o celé desetiletí. Jeho hnědé oči, dříve zářivé a plné energie, nyní nesly tíhu odpovědnosti, kterou si nikdy nepředstavoval, že bude muset nést sám. Radek byl zakladatelem a výkonným ředitelem společnosti TechVision, technologické firmy, která způsobila revoluci na českém trhu podnikových řešení. Společnost založil ve 25 letech s jediným společníkem a pronajatou kanceláří v centru. O 13 let později velel miliardovému impériu s více než 2000 zaměstnanci a klienty po celé zemi. Žádný profesní úspěch, žádná cena za inovaci ani mezinárodní uznání však nedokázali zaplnit prázdnotu, která obývala jeho hruď od onoho osudného dne před 2 lety. Kamila, jeho žena, láska jeho života, matka jeho dcer. Odešla nečekaně a zanechala Radka zcela ztraceného. Poznali se na univerzitě, ona studovala architekturu, zatímco on se ponořil do světa programování. Kamila byla všechno, co Radek nebyl. Spontánní umělecká snílka. Viděla krásu tam, kde on viděl jen kódy a čísla. Společně tvořili dokonalou rovnováhu. Vzali se ve 26 letech a téměř 10 let budovali život plný lásky, smíchu a vzájemné důvěry. Eliška se narodila, když bylo Radkovi 33 let. Dívka s velkýma zvídavýma očima, hnědými kudrnatými vlasy jako její matka a úsměvem, který rozářil každou místnost. Kamila se mateřství věnovala se stejnou vášní, s jakou se věnovala všemu v životě, proměňovala byt v univerzum barev, hudby a her. Radek, i když pohlcen závratným růstem firmy, trval na tom, aby byl přítomen. Rodinné večeře, víkendy v parku, pohádky před spaním. Byly to posvátné okamžiky. 2 roky po Elišce přišla Zofie. Miminko s růžovými tvářemi, světlýma očima a klidnou povahou. Rodina byla kompletní. Radek si pamatoval Kamilu, jak drží Zofii v náručí, zatímco Eliška, tehdy 3letá, tiše brouká své malé sestře. Scéna zůstala v jeho paměti jako dokonalý obraz štěstí. Ale štěstí, jak zjistil, může být křehké jako sklo. Zofie měla pouhý rok, když Kamila odešla. Eliška 3 roky. Radek stále slyšel Eliščiny výkřiky, jak volá matku, aniž by chápala, proč se nevrací. Cítil váhu Zofie v náručí, jak nepřetržitě pláče, jako by i tak malá věděla, že se něco zásadního navždy změnilo. Byly to strašlivé měsíce. Radek se musel naučit být otcem i matkou zároveň, vyvažovat zasedání představenstva s krmením z lahve, milionové jednání s přebalováním plenek, mezinárodní konference s probdělými nocemi uklidňováním 2 vyděšených a zmatených dětí. Najal chůvy, pečovatelky, specializované odborníky. Některé zůstaly týdny, jiné měsíce. Eliška všechny odmítala. Dívka, která byla dříve veselá a otevřená, se stala tichou, nedůvěřivou. Plakala skrytě, objímala matčin polštář, odmítala spát sama. Zofie, ještě miminko, jako by cítila napětí ve vzduchu a plakala mnohem víc, než by bylo normální. Radek se cítil jako selhání. Ať se snažil sebe víc, nikdy to nestačilo. Vina ho den za dnem zžírala. Vina za to, že nedokázal nahradit Kamilu. Vina za to, že musel pracovat. Vina za to, že viděl své dcery trpět a nevěděl, jak zmírnit jejich bolest. První 2 roky byly každodenním bojem o emocionální přežití. Radek drasticky omezil své cesty, delegoval více odpovědností na viceprezidenty, ale i tak měl pocit, že selhává. Eliška začala navštěvovat dětskou terapii, Zofie potřebovala neustálou pediatrickou péči kvůli kolikám a refluxu, které se zhoršily stresem. Dům, dříve plný života, se stal tichým, těžkým, prosyceným smutkem, který Radek nevěděl, jak rozptýlit. Bylo to na firemní akci 2 roky po odchodu Kamily, kdy Radek potkal Patricii Horákovou. Byla pozvaná řečnice, konzultantka pro řízení podniku, s působivým životopisem a magnetickou přítomností. Vysoká, elegantní, s dokonale uhlazenými černými vlasy a bezvadným oblečením, Patricie upoutala pozornost všech v místnosti. Její přednáška o vedení v době krize byla inspirativní. Radek se s ní setkal na koktejlu po akci. Rozhovor plynul přirozeně. Patricie projevila skutečný zájem o TechVision. Kladla inteligentní otázky, smála se jeho vtipům. Poprvé po letech se Radek cítil vnímán jako muž, nejen jako vdovec nebo přetížený otec.
Začali se scházet. Diskrétní večeře v sofistikovaných restauracích, kulturní akce, procházky po městě. Patricie byla v tu chvíli všechno, co se zdálo bezpečné. Zralá, úspěšná, nezávislá. Poslouchala Radka, jak mluví o obtížích s dívkami a nabízela praktické rady, vždy s tónem pochopení a podpory. Říkala, že dokonale rozumí jeho situaci, že obdivuje jeho oddanost jako otce, že je tu, aby pomohla, s čímkoliv bude potřeba. Když jí Radek konečně představil dívkám 6 měsíců po prvním setkání, Patricie se chovala příkladně. Přinesla Elišce drahocennou panenku, na kterou se dívka sotva podívala, ale Patricie se nenechala rozhodit. Pochválila Zofii, která byla v náručí chůvy, a poznamenala, jak je krásná. Mluvila přirozeně, aniž by nutila intimitu, respektujíc prostor dětí. Radek byl ohromen. Možná, pomyslel si Patricie, by mohla být tím chybějícím kouskem k obnovení této rozbité rodiny. Eliška, nyní 5letá, neprojevila nad Patricínou přítomností nadšení, ale ani ji otevřeně neodmítla. Byla to extrémně vnímavá dívka, která se naučila pozorovat, než reagovala. Zofie, 3letá, byla otevřenější, ale stále velmi vázaná na pečovatelky a otce. Radek interpretoval absenci odmítnutí jako přijetí. Tak moc chtěl věřit, že to může fungovat. Žádost o ruku přišla o 8 měsíců později. Radek naplánoval něco speciálního, ale diskrétního. Večeře při svíčkách na terase bytu s úchvatným výhledem na osvětlenou Prahu v pozadí. Patricie přijala se slzami v očích, pevně Radka objala a zašeptala, že udělá všechno proto, aby tato rodina byla opět šťastná. On tomu věřil. Musel věřit. Svatba se konala o 3 měsíce později. Elegantní, ale relativně malý obřad v jednom z nejtradičnějších pražských klubů. Eliška a Zofie se zúčastnily jako družičky, oblečené v jemných šatech, které vybrala sama Patricie. Dívky se zdály ztracené v obrovitosti události, ale Radek byl přesvědčen, že to je pro ně to nejlepší. Patricie by byla chybějící mateřskou postavou. Přinesla by stabilitu, rutinu, náklonnost. Konečně by si mohl vydechnout s vědomím, že jeho dcery budou mít někoho, kdo se jim bude plně věnovat, zatímco on bude pracovat. V prvních měsících po svatbě se vše zdálo dokonalé. Patricie převzala organizaci domácnosti s vojenskou efektivitou. Přepracovala rozvrh dívek, najala nové zaměstnance, reorganizovala místnosti. Eliška začala chodit na balet a plavání. Zofie začala chodit do školky. Rutina se stala strukturovanou, předvídatelnou. Radek v tom viděl znamení návratu normality. Dokázal se lépe soustředit na práci, cestovat, když bylo potřeba, účastnit se důležitých schůzek bez neustálé úzkosti, že zanechává dcery bez pomoci. Patricie se prezentovala jako oddaná manželka a pozorná, nevlastní matka. Vždy dobře oblečená, vždy organizovaná, vždy efektivní. Připravovala složité večeře, když se Radek vracel pozdě, udržovala dům bezvadný, účastnila se společenských akcí po jeho boku s elegancí a sympatií. Na povrchu to bylo přesně to, co Radek chtěl. Partnerku schopnou sdílet tíhu odpovědnosti. Ale na okrajích této dokonalosti se začaly objevovat drobné věci. Eliška, která už byla tichá, se stala ještě více staženou do sebe. Začala se vyhýbat očnímu kontaktu s Patricií. Během rodinných jídel dívka jedla v tichosti a upřeně se dívala na talíř. Zofie, přirozeně veselá, začala plakat častěji, zvláště když zůstala sama s nevlastní matkou. Radek to připisoval adaptačnímu procesu. Koneckonců nová rodinná konfigurace vyžadovala čas, aby se všichni přizpůsobili. Nevšiml si nebo si nechtěl všimnout znepokojených pohledů, které Eliška házela, když na ní Patricie mluvila suchým tónem. Nevšiml si, že Zofie zoufale natahuje ruce ke komukoli jinému než k nevlastní matce. Neviděl, že se zaměstnanci v domě začali projevovat napjatě, vyhýbali se jí. Radek byl tak ponořen do iluze, že se vše konečně usazuje, že ignoroval signály, které měl přímo před očima. Patricie začala dělat jemné poznámky o chování dívek. Eliška byla tvrdohlavá, říkala. Zofie byla příliš mazlivá. Potřebovali přísnější hranice, disciplínu, méně rozmazlování. Radek, vyčerpaný a slepě důvěřující své ženě, souhlasil. Chtěl věřit, že Patricie ví, co dělá, že její zkušenosti a zralost přinášejí moudrost nezbytnou pro správnou výchovu dívek. Měsíce plynuly. Eliška oslavila 6. narozeniny. Dívka, která dříve milovala povídání, vyprávění vymyšlených příběhů, kladení nekonečných otázek o všem, se stala apatickou. Její kresby, dříve barevné a plné života, stmavly, s těžkými tahy a smutnými postavami. Učitelka ve škole zmínila obavy z rostoucí izolace dítěte. Radek si sjednal další sezení s dětskou psycholožkou, ale změnu Elišky nespojil s přítomností Patricie doma.
Myslel si, že se stále projevuje smutek, přirozený proces dítěte, které se vyrovnává s absencí matky. Zofie se také změnila. Smějící se a zvědavé miminko se proměnilo v nejisté dítě, které plakalo při sebemenším náznaku frustrace a zoufale se drželo otce, kdykoliv byl poblíž. Radek to připisoval fázi, strašným 2 letům, formující se osobnosti. Nikdy si nepředstavoval, že jeho dcery prožívají tiché peklo přímo pod jeho nosem. Rutina pokračovala. Radek vstával brzy, rychle snídal, zatímco kontroloval e-maily na tabletu, spěšně políbil dívky na rozloučenou a odcházel do kanceláře. Patricie převzala velení nad domem. Dívky šly do školy, vrátily se, dělali naplánované aktivity. Večeřeli, koupali se, šli spát. Všechno fungovalo jako švýcarské hodinky. Až příliš dokonale na to, aby to byla pravda. Ale Radek to neviděl. Byl přesvědčen, že konečně našel rovnováhu. Jeho firma stále rostla, zisky lámaly rekordy, byly spouštěny nové projekty. Doma Patricie vše řídila pevnou rukou. Dívky byly zapsány do nejlepších škol, měly mimoškolní aktivity, značkové oblečení, dovážené hračky. Co víc by mohl nabídnout? Co víc by dítě potřebovalo kromě struktury, pohodlí a materiálního zabezpečení? Eliška se několikrát pokusila přiblížit k otci. Plachě se k němu přiblížila, když byl Radek v domácí kanceláři, stála ve dveřích, jako by chtěla říct něco důležitého, ale nevěděla, jak začít. Radek, pohlcen tabulkami a zprávami, se na ní jen usmál a řekl, že je zaneprázdněn, že si promluví později. Později nikdy nepřišlo. Dívka to vzdala, vrátila se do pokoje. Objala svou starou panenku, tu, kterou jí dala matka, a tiše plakala. Zofie, ještě příliš malá na to, aby vyjádřila, co cítí, projevovala své nepohodlí jediným způsobem, který znala. Pláčem, vztekem, odmítáním jídla. Patricie si neustále stěžovala na obtížné chování dívky. Radek, důvěřující úsudku své ženy, si myslel, že Zofie potřebuje více disciplíny, méně schovívavosti. Nechápal, že ten pláč je voláním o pomoc. Zaměstnanci v domě se také začali měnit. Kuchařka, paní Lucie, 60letá žena, která v rodině pracovala ještě před narozením Elišky, stichla, vyhýbala se rozhovorům, dělala svou práci v tichosti a rychle odcházela. Hospodyně Růžena, která si dříve hrávala s dívkami, si začala udržovat odstup a omezovala se na čistě profesionální vztah. Radek si změny všiml, ale přičítal jí profesionálnějšímu řízení, které Patricie zaváděla. Koneckonců vždy říkala, že je důležité udržovat jasné hranice mezi zaměstnavateli a zaměstnanci. 6 měsíců po svatbě začal Radek vnímat napětí ve vzduchu, kdykoliv přišel domů. Těžké ticho viselo nad bytem. Dívky se k němu přibíhaly obejmout se zoufalstvím, které přesahovalo normální stesk. Eliška ho pevně držela za ruku, jako by se bála, že zmizí. Zofie se k němu přitulila a odmítala slést. Patricie vše pozorovala s kontrolovaným úsměvem. Komentovala, že děti jsou příliš rozmazlené, že se musí naučit nezávislosti. Radek chtěl věřit. Musel věřit. Tolik investoval do tohoto nového začátku. Vložil tolik naděje do možnosti obnovit funkční rodinu, že přiznat chybu by bylo zničující. A tak dál ignoroval. Dál pracoval dlouhé hodiny. Dál důvěřoval Patricii. Dál předstíral, že je vše v pořádku. Až do onoho čtvrtečního odpoledne, kdy se všechno změnilo. Radek měl důležitou schůzku s mezinárodními investory naplánovanou na 14 hodin. TechVision vyjednávala expanzi do střední Evropy a tato schůzka byla klíčová. Ale půl hodiny před plánovaným časem obdržel zprávu, že investoři zmeškali let a budou muset přeplánovat schůzku na následující týden. I když byl naštvaný, ale neměl v kanceláři nic naléhavějšího, Radek se rozhodl vrátit se domů dříve. Bylo teprve 3 odpoledne obyčejného čtvrtka. Když vešel do bytu, tiše použil klíč, jako vždy, aby nevyděsil dívky, pokud by spali. Dům byl podivně tichý. Nechal aktovku na konzolovém stolku u vchodu, uvolnil si kravatu a zamířil k ložnicím. V tu chvíli to uslyšel. Výkřiky. Přicházely z kuchyně. Hlas Patricie, změněný, zuřivý, k nepoznání. Radek se zastavil, zmatený. Pomalu došel ke dveřím kuchyně, které byly pootevřené. Co uviděl na druhé straně, změní vše navždy. Eliška byla schoulená na podlaze a držela Zofii v náručí. Miminko zoufale plakalo, obličej červený, ručičky pevně sevřené v blůze starší sestry. Kolem nich se po podlaze válelo jídlo, rozbité nádobí, rozlitá voda, hrnec na sporáku vřel, vypouštěl páru zcela bez dozoru. A Patricie, stojící obvinujícím prstem, ukazovala na obě děti a nepřetržitě křičela. Její hlas byl plný jedu, čisté nenávisti destilované v každém slově. Nazývala Elišku neužitečnou, neschopnou, hloupou. Obvinovala dívku, že úmyslně zničila večeři,
že je strašné dítě, k ničemu. Eliška plakala, opakovaně se omlouvala, aniž by věděla, za co se omlouvá, snažila se chránit svou sestru svým malým a křehkým tělem. Zofie křičela hrůzou, vzlikala, třásla se v Eliščině náručí. Radek stál paralyzován ve dveřích. Jeho mozek odmítal zpracovat scénu. Ta zuřivá, nekontrolovatelná, krutá žena byla jeho žena? Ta samá osoba, o které věřil, že je spásou jeho rodiny? Jak to, že to neviděl? Jak mohl být tak slepý? Patricie dál křičela, nevědoma si jeho přítomnosti. Obvinovala dívky, že jsou břemenem, že jí ničí život, že jsou viny za všechno, co se pokazilo. Eliška, teprve 6letá, se snažila uklidnit Zofii, zatímco se omlouvala. Přebírala viny, které nebyly její. Prosila o odpuštění za to, že existuje. V tu chvíli Radek s naprostou jasností uviděl pravdu, která byla po celou dobu skrytá. Jeho dcery se nepřizpůsobovaly. Přežívaly. Byly emocionálně ničeny den za dnem, zatímco on pracoval nevědomky, slepě důvěřující ženě, která předstírala, že je někým, kým nebyla. Trauma, smutek, Eliščino ticho, Zofin neustálý pláč. Všechno teď dávalo smysl. A vina, kterou Radek v tu chvíli cítil, byla větší než jakákoliv vina, kterou kdy zažil. Udělal krok vpřed. Jeho hlas byl chraptivý, roztřesený, plný vzteku, o kterém ani nevěděl, že ho dokáže cítit. Zavolal jméno Patricie. Otočila se vyděšená a na zlomek vteřiny Radek viděl v jejich očích strach. Strach z odhalení. Pak se rychle vzpamatovala, pokusila se usmát, pokusila se vysvětlit, pokusila se to bagatelizovat. Řekla, že dívky udělali nepořádek, že je jen učila odpovědnosti, že on nechápe, jak těžké je celý den se vypořádat s rozmazlenými dětmi. Ale Radek neposlouchal. Jeho oči byly upřené na Elišku. Dívka se na něj dívala s výrazem, který mu zlomil srdce na 1000 kousků. Úleva smíchaná s hrůzou. Úleva, protože konečně někdo viděl. Hrůza z toho, co se stane dál. Stále držela Zofii, která křečovitě plakala. A slzy stékaly po tváři starší dívky. Smáčely vlasy malé sestry. Radek došel k dcerám, zcela ignorujíc Patricii. Klekl si na zem uprostřed rozházeného jídla a rozbitého nádobí a roztáhl ruce. Eliška na vteřinu zaváhala, jako by nevěřila, že je skutečně v bezpečí, a pak se vrhla otci do náruče, stále držít Zofii. Radek je obě pevně objal. Cítil, jak se malé Eliščino tělo třese o jeho, slyšel Zofíny vzliky a s pronikavou bolestí v hrudi si uvědomil, že je nenapravitelně zklamal. Patricie se stále snažila mluvit, vysvětlovat, manipulovat se situací, ale Radek nechtěl poslouchat. Vstal se Zofií v jedné paži a Eliškou pevně držící jeho ruku a řekl jen jednu větu, ledovým tónem, který nepřipouštěl diskusi. Teď jdou se mnou. Patricie se pokusila protestovat, ale něco v Radkově výrazu jí přimělo stichnout. Došel do dívčího pokoje, rychle vzal nějaké oblečení, jejich oblíbené hračky a opustil byt, aniž by se ohlédl. Ve výtahu, když sjížděl 40 pater do přízemí, Radek objímal své dcery a tiše si sliboval. Už nikdy. Už nikdy nepostaví nic nebo nikoho nad jejich emocionální bezpečí. Už nikdy nebude slepý k signálům. Už nikdy takto neselže. Eliška stále tiše plakala a schovávala si obličej v otcově rameni. Zofie se konečně trochu uklidnila, ale stále čas od času vzlikala, přitisknutá k Radkovu krku, jako by na tom závisel její život. A možná závisel. Možná na něm záviseli od začátku a on žalostně selhal v jejich ochraně před osobou, která se o ně měla starat. Radek zavolal řidiče a požádal, aby ho odvezl do nejbližšího hotelu. Do toho bytu se nevrátí. Ne, dokud tam bude Patricie. Ne, dokud to místo bude pro jeho dívky představovat bolest a trauma. Potřeboval čas na přemýšlení, aby pochopil rozsah škody, aby zjistil, jak napravit to, co se rozbilo. Na zadním sedadle auta, s oběma dcerami přitulenými k němu, Radek konečně dovolil sám sobě pocítit plnou váhu toho, co se stalo. A zatímco se Praha míhala za oknem v rozmazaném světle a pohybu, věděl, že nic už nikdy nebude jako dřív. Život, který se snažil vybudovat, rodina, kterou se snažil znovu postavit na popelu ztráty, všechno se zhroutilo. Ale tentokrát nebude opakovat stejné chyby. Tentokrát postaví své dcery na první místo nade všechno a nade všechny. Protože se naučil tím nejbolestivějším možným způsobem, že žádná iluze dokonalosti, žádný zoufalý pokus zaplnit prázdnotu, žádná osobní potřeba společnosti nestála za víc než bezpečí a štěstí dvou lidí, kteří na něm na světě nejvíce záviseli. Jeho dcery, jeho srdce, jeho důvod k existenci. A od té chvíle Radek udělá vše, co bude potřeba, aby jim vrátil dětství, které si zasloužili,
klid, který jim byl ukraden, a lásku, která nikdy neměla být podmíněna nebo sdílena s někým, kdo si ji nezasloužil. Hotel, který si Radek vybral, se nacházel v Dejvicích, zalesněné a klidné pražské čtvrti, dostatečně daleko od bytu na Pankráci, aby si mohl vydechnout. Bylo to diskrétní zařízení, spíše rezidence než samotný hotel, s prostornými a útulnými apartmány. Radek si vyžádal nejlepší dostupný apartmán s 2 propojenými ložnicemi, obývacím pokojem a malou kuchyní. Potřeboval prostor. Potřeboval místo, kde by se jeho dcery mohly cítit alespoň minimálně pohodlně, zatímco si on uspořádá myšlenky a naplánuje další kroky. Když dorazili do pokoje, bylo už po 7. večer. Eliška a Zofie byly stále viditelně otřesené. Starší dívka nepustila otcovu ruku a malá Zofie odmítala slézt z jeho klína. Radek si s oběma sedl na pohovku v obývacím pokoji, aniž by věděl, co přesně říct nebo jak začít. Slova se zdála nedostatečná, nevhodná, tváří v tvář obrovitosti toho, čeho byl svědkem onoho odpoledne. Ticho prolomila Eliška. Malým hlasem, téměř šepotem, se zeptala, jestli se vrátí domů. Radek cítil, jak se mu srdce sevřelo. Způsob, jakým dívka řekla domů, plný strachu a obav, říkal vše. Ten luxusní byt s úchvatným výhledem a bezvadnými povrchovými úpravami nikdy nebyl pro dívky skutečným domovem. Byla to zlatá klec, scéna tichého teroru. Radek Elišku pevně objal a slíbil, že se nevrátí, dokud si nebude naprosto jistý, že budou v bezpečí. Vysvětlil jí jednoduchými a upřímnými slovy, že to, co se stalo onoho odpoledne, bylo nepřijatelné, že nikdo nemá právo se k ním takto chovat a že on jako otec má odpovědnost je chránit. Eliška nic neřekla, jen se více přitulila k otcově hrudi. A Radek si uvědomil, že mu dívka plně nevěří. A jak by mohla? Měsíce ji nedokázal ochránit. Důvěra se bude muset znovu vybudovat a to bude trvat. Onu první noc v hotelu si Radek objednal jídlo z donášky. Pizzu, Eliščino oblíbené jídlo. Ale dívka se jídla sotva dotkla. Zofie také snědla málo. Více jí zajímalo držet se otce než cokoliv jiného. Po večeři Radek obě vykoupal, oblékl jim pyžama, která narychlo přinesl, a pokusil se je uložit ke spánku. Ale ani jedna nechtěla zůstat v pokoji. Eliška začala plakat, když se Radek pokusil odejít a Zofie zoufale křičela. Takže improvizoval. Přinesl polštáře a přikrývky do obývacího pokoje, udělal na podlaze jakýsi kemp a lehl si tam s oběma dcerami, jednou na každé straně. Elišce trvalo dlouho, než usnula. Dívala se na strop, neklidná, převalovala se ze strany na stranu. Radek jí držel malou ruku a začal dělat to, co dělal, když byla miminko. Tiše zpívat. Byly to jednoduché písničky, které zpívala Kamila a na které za poslední roky zapomněl. Postupně se Eliščin dech uklidňoval, její oči se zavíraly a nakonec usnula. Zofie, vyčerpaná pláčem, už nějakou dobu spala, přitulená k otci. Radek zůstal celou noc vzhůru. Nemohl přestat přemýšlet. V duchu si přehrával poslední měsíce a snažil se identifikovat všechny signály, které ignoroval. Změny v Eliščině chování. Zofín nadměrný pláč. Napětí zaměstnanců. Všechno tam bylo, přímo před ním křičelo o pozornost a on se prostě rozhodl nevidět. Rozhodl se věřit fantazii, kterou si vytvořil, protože čelit realitě by znamenalo přiznat, že udělal strašlivou chybu. A teď za to platili jeho dcery. Následující ráno se Radek probudil, když mu Zofie sahala na obličej. Dívka seděla vedle něj a dívala se na něj svýma světlýma a zvídavýma očima. Eliška stále hluboce spala, objímajíc polštář. Radek vzal Zofii do náručí, odnesl ji do kuchyně apartmánu, připravil jí láhev a sedl si s ní k oknu, pozoroval, jak se město probouzí. Zatímco Zofie klidně pila z láhve, Radek si v duchu sepsal, co musí udělat. Promluvit si s právníkem. Promluvit si s psycholožkou specializující se na dětské trauma. Promluvit si se zaměstnanci v domě, aby přesně pochopil, co se dělo po celé ty měsíce. A nakonec si promluvit se samotnými dívkami, až budou připraveny mluvit. Eliška se probudila kolem 9. ráno. Na okamžik se zdála dezorientovaná, zmateně se rozhlížela, dokud její oči nenašly Radka. Okamžitě se uvolnila. Radek připravil jednoduchou snídani. Toasty, džus, ovoce. Eliška snědla o něco víc než předchozí večer, což Radek považoval za malý pokrok. Zofie byla živější, hrála si s vlastními nožičkami, vydávala zvuky. Poprvé za dlouhou dobu Radek viděl záblesk úsměvu na Eliščině tváři, když pozorovala svou mladší sestru. Téhož rána Radek uskutečnil několik telefonátů. První byl jeho osobnímu právníkovi, Markovi, kompetentnímu a diskrétnímu muži, který s rodinou pracoval léta. Stručně mu vysvětlil situaci, aniž by zacházel do mnoha podrobností, a požádal o radu, jak postupovat s rozvodem. Marek byl přímý. Radek měl více než dostatečné důvody pro okamžité odloučení. Emocionální, zanedbávání, psychické týrání nezletilých,
Vše doložitelné, pokud by byli svědci. Radek zmínil zaměstnance a Marek ho ujistil, že se o vše postará s maximální diskrétností a rychlostí. Druhý telefonát byl paní doktorce Heleně Králové, renomované dětské psycholožce, která se Elišce věnovala v prvních letech po ztrátě Kamily. Radek jí situaci podrobněji vysvětlil a paní doktorka Helena okamžitě vyjádřila znepokojení. Při posledních sezeních s Eliškou si všimla znepokojivého regresu v chování dívky, ale nedokázala identifikovat přesnou příčinu. Nyní vše dávalo smysl. Požádala, aby obě dívky viděla co nejdříve a Radek si domluvil sezení na následující den. Třetí telefonát byl paní Lucii, kuchařce. Hlas té paní byl napjatý, když zvedla telefon. Radek byl laskavý, vysvětlil, že si s ní potřebuje osobně promluvit a domluvil si schůzku na téže odpoledne v kavárně poblíž hotelu. Paní Lucie váhala, ale souhlasila. Setkání s paní Lucií bylo odhalující a zničující. 60letá žena, která v rodině pracovala téměř 10 let, plakala, když vyprávěla vše. Řekla, že se pokusila promluvit, ale Patricie jí vyhrožovala vyhazovem, pokud otevře ústa. Popsala hrůzné scény. Patricie křičela na Elišku z malicherných důvodů, nazývala dívku hloupou, neužitečnou, obtížnou. Zofie byla ponechána plakat v postýlce hodiny, zatímco Patricie telefonovala nebo sledovala televizi. Děti byly nuceny jíst, i když říkali, že nemají hlad, byly trestány izolací za jakoukoliv malou chybu. Paní Lucie prozradila, že Eliška si zvykla omlouvat se za všechno, naprosto za všechno, i když neudělala nic špatného. Říkala promiň, když rozlila sklenici vody, promiň, když dělala hluk, promiň, že existuje. Radek vše poslouchal v tichosti. Cítil, jak v něm s každým slovem roste vztek. Ale byl to vztek směřovaný především na sebe. Jak to, že si nevšiml? Jak mohl být tak nedbalý, tak nepřítomný, tak slepý? Paní Lucie ho chytila za ruku a řekla něco, na co Radek nikdy nezapomene. Jste dobrý otec. Pane doktore Radku, jen jste byl ztracený, ale teď vidíte. A teď to můžete napravit. Po paní Lucii si Radek promluvil také s Růženou, hospodyní, která vše potvrdila a přidala další znepokojující detaily. Eliška měla v některých případech na pažích stopy po nechtech, což bylo výsledkem toho, že ji Patricie příliš silně držela, když ji kárala. Zofie si vypěstovala strach z hlasitých zvuků, schoulila se a plakala, kdykoliv uslyšela jakýkoliv náhlý zvuk. Obě zaměstnankyně byly ochotny svědčit formálně, pokud to bude nutné. Radek poděkoval, slíbil, že pokud si to budou přát, budou pro rodinu dále pracovat a zajistil, že Patricie už nikdy nebude mít přístup k jeho dcerám. Konzultace s paní doktorkou Helenou následující den byla stejně obtížná. Psycholožka si nejprve promluvila s Eliškou, samotnou, v hrací místnosti speciálně připravené pro děti. Radek zůstal venku, úzkostný, občas slyšel tiché smíchy a pak pláč. Když Eliška asi po hodině vyšla, zdála se vyčerpaná, ale zároveň nějak lehčí. Paní doktorka Helena zavolala Radka na soukromý rozhovor, zatímco asistentka zůstala s dívkami. Diagnóza byla jasná, Eliška trpěla komplexní posttraumatickou stresovou poruchou. Dlouhodobé vystavení emocionálnímu zneužívání v kombinaci s ne zcela vyřešeným smutkem po matce a pocitem opuštěnosti ze strany otce vytvořilo vážný stav. Dívka si vyvinula strategie přežití. Umlčela se, aby nevyvolala hněv, převzala nevhodné povinnosti pro svůj věk ve snaze chránit sestru, obvinovala se ze všeho, aby se pokusila kontrolovat nekontrolovatelné. Zofie, i když mladší, také vykazovala známky traumatu. Spojení mezi oběma sestrami bylo zároveň zdrojem síly a dodatečným zdrojem úzkosti pro Elišku, která se cítila zodpovědná za bezpečnost Zofie. Paní doktorka Helena doporučila intenzivní terapii pro Elišku a pravidelné sledování pro Zofii. Kromě toho však zdůraznila důležitost stability, předvídatelnosti a především přítomnosti. Dívky potřebovaly znovu vybudovat důvěru v dospělé, zejména v autoritativní postavy. Potřebovali cítit, že jsou v bezpečí, že jim nebude ublíženo, že mohou být dětmi beze strachu. A to by vyžadovalo čas, trpělivost a absolutní oddanost. Radek z této konzultace odešel zdrcený, ale zároveň odhodlaný. Drasticky sníží své pracovní hodiny. Bude více delegovat, více důvěřovat svému týmu. TechVision odsunul na druhé místo. Jeho dcery byly nyní absolutní prioritou. Všechno ostatní mohlo počkat. Rozvodové řízení probíhalo rychle. Marek, právník, pracoval s působivou efektivitou. S výpověďmi paní Lucie a Růženy, stejně jako s poznámkami paní doktorky Heleny a Radkovým vlastním svědectvím o tom, čeho byl svědkem, byl vybudován solidní případ. Patricie se pokusila vyjednávat, pokusila se zmírnit situaci, pokusila se získat část Radkova majetku. Ale Marek byl neúprosný. Podepíše papíry a navždy zmizí z jejich života, bez nároku na cokoliv jiného, než co přinesla do manželství.
nebo bude čelit veřejnému procesu, který by zničil její profesní pověst. Patricie si vybrala první cestu. 3 týdny po onom osudném odpoledni bylo manželství oficiálně ukončeno. Radek po celou tuto dobu zůstal v hotelu. Dívky se překvapivě dobře přizpůsobily prostředí. Eliška se tam zdála uvolněnější než kdykoliv předtím v bytě. Zofie se také postupně otevírala, více se smála, více si hrála. Ale Radek věděl, že to je dočasné. Potřebovali skutečný domov. Potřebovali rutinu, stabilitu, místo, kde by se dlouhodobě cítili v bezpečí. Ale Radek také chápal, že to nemůže dělat sám. Už ne. Ne stejným způsobem, jakým se o to pokoušel dříve. Potřeboval pomoc, ale tentokrát potřeboval tu správnou pomoc. Někdo kvalifikovaný, někdo, kdo skutečně rozumí dětskému traumatu, někdo, kdo vidí jeho dcery jako cenné lidské bytosti a ne jako nepříjemnosti, které je třeba snášet. Byla to paní doktorka Helena, kdo navrhl, aby Radek zvážil najmutí rezidentní pečovatelky specializované na dětský vývoj a trauma. Někdo se solidním vzděláním, prokázanými zkušenostmi a především emocionální citlivostí. Psycholožka zmínila, že zná několik vynikajících profesionálů, ale že bude muset navázat několik kontaktů, než někoho konkrétního doporučí. Radek okamžitě souhlasil. Cokoliv, co by jeho dcerám mohlo pomoci se zotavit. O 2 dny později zavolala paní doktorka Helena. Řekla, že má ideální osobu. Mladá, ale extrémně kompetentní. Vystudovala psychologii se specializací na dětský vývoj a rodinnou terapii. Pracovala v útulcích, specializovaných klinikách a naposledy jako soukromá pečovatelka dětí v obtížných přechodných situacích, včetně případů smutku, traumatického rozvodu a zanedbávání. Jmenovala se Martina Dvořáková a byla k dispozici na pohovor. Radek si domluvil schůzku na následující odpoledne v soukromé místnosti samotného hotelu. Zatímco čekal, cítil se nervózní způsobem, který nečekal. Tolik bylo v sázce. Zotavení jeho dcer záviselo z velké části na nalezení správné osoby. Nesměl znovu udělat chybu. Nesměl znovu slepě důvěřovat. Musel být pečlivý, pozorný, opatrný. Martina Dvořáková dorazila přesně ve 3 odpoledne. Byla to 28letá žena, střední postavy, s vlnitými hnědými vlasy svázanými do jednoduchého culíku a laskavýma očima. Nepoužívala přehnaný make-up ani nápadné oblečení. Měla na sobě džíny, bílou blůzu a tenisky, což byla praktická a diskrétní volba. Ale co Radka nejvíce zaujalo, byl její výraz. V jejím pohledu bylo něco skutečně vřelého, jakási vyrovnanost a přítomnost, která okamžitě vzbuzovala důvěru. Sedli si do obývacího pokoje apartmánu. Radek požádal paní Lucii, aby vzala dívky do hotelového parku, aby si mohli v soukromí promluvit. Martina se představila jednoduše a upřímně. Mluvila o svém akademickém vzdělání, o letech práce s dětmi v různých kontextech, o své vášni pomáhat rodinám v krizových chvílích, ale nesnažila se prodat. Nedělala velkolepé sliby, nesnažila se zapůsobit profesionálním žargonem nebo okázalými pověřeními. Místo toho kladla otázky. Otázky o Elišce a Zofii. O jejich osobnostech, jejich strachu, jejich radostech. O tom, co zažili, co prožívají nyní, co Radek očekává od jejich budoucnosti. Poslouchala s opravdovou pozorností, dělala si mentální poznámky, projevovala empatii, aniž by byla blahoskloná. Radek si uvědomil, že Martina tu není jen proto, aby získala práci. Skutečně jí zajímalo, zda by této rodině mohla skutečně pomoci. Když Radek s obtížemi vyprávěl o tom, čeho byl onoho odpoledne svědkem, o měsících emocionálního zneužívání, které jeho dcery utrpěly, Martina neprojevila předstíraný šok ani přehnanou lítost. Jednoduše přikývla s vážným a chápavým výrazem a řekla něco, na co Radek nikdy nezapomene. Děti jsou neuvěřitelně odolné, ale k zotavení z traumatu potřebují 2 základní prvky. Bezpečí a přítomnost. Bezpečí vědět, že jim už nebude ublíženo. Přítomnost dospělých, kteří je vidí, slyší, potvrzují. S těmito 2 prvky a časem se mohou uzdravit. Radek se zeptal, zda by chtěla poznat dívky. Martina souhlasila, ale navrhla, aby to bylo něco přirozeného, bez tlaku. Možná procházka v parku, něco lehkého, kde by mohla být jednoduše přítomná, aniž by cokoliv od dětí vyžadovala. Radek ocenil citlivost přístupu a souhlasil. Pozdě odpoledne šli všichni do hotelového parku. Eliška byla viditelně napjatá, když Radek představil Martinu, ale mladá žena nic nenutila. Jednoduše si sedla na nedalekou lavičku, pozorovala dívky, jak si hrají z dálky, a když Zofie zakopla a spadla, byla to Martina, kdo klidně vstal, došel k dívce a nabídl jí ruku, aby jí pomohl vstát. Zofie zaváhala, podívala se na otce a pak přijala nataženou ruku. Martina se jí nesnažila obejmout ani nedělala velký rozruch. Jen pomohla Zofii vstát, jemně jí setřela prach z kolena a vrátila se na lavičku.
Eliška vše pozorně sledovala. Radek si všiml, že starší dcera testuje, hodnotí, snaží se pochopit, kdo je tato nová osoba. Martina zřejmě dokonale chápala, co se děje. Nesnažila se získat Eliščinu důvěru úplatky nebo falešnými radostmi. Prostě tam zůstala, přítomná, ale neinvazivní, dostupná, ale nenáročná. Asi po hodině v parku Radek navrhl, aby si všichni dali zmrzlinu. Martina je doprovodila, ale udržovala úctivou vzdálenost. Během zmrzliny Eliška konečně položila Martině přímou otázku. Budeš s námi bydlet? Mladá žena se podívala na Radka, jako by žádala o svolení odpovědět, a on přikývl. Martina se pak sklonila, aby byla na Eliščině úrovni, a upřímně odpověděla: jen pokud budete chtít a jen pokud vám budu moci pomoci být šťastnými a v bezpečí. Eliška už nic neřekla, jen se vrátila ke své zmrzlině, ale Radek viděl něco v dceřiných očích. Nebylo to ještě přijetí, ale ani odmítnutí. Byly to pootevřené dveře. Možnost. Onu noc, poté co dívky usnuly, si Radek a Martina konečně promluvili. Seděli na pohovce v obývacím pokoji s opatrným odstupem mezi nimi a poprvé od té doby, co se poznali, otevřeně mluvili o tom, co cítí. Radek se přiznal ke svým obavám, nejistotám, váhání znovu někomu důvěřovat. Martina sdílela své vlastní obavy, strach, že zničí vztah, který měla s dívkami, obavu, že nebude dost dobrá. Byl to dlouhý, upřímný, zranitelný rozhovor. Postupně se vzdálenost na pohovce zmenšila. Slova ustoupila pohodlnému tichu. A když Radek konečně sebral odvahu a chytil Martinu za ruku, propletla s ním prsty a usmála se. Nebylo spěchu, žádná uspěchanost. Věděli, že mají čas. Věděli, že to musí budovat opatrně, vždy dávat dívky na první místo. V následujících měsících vztah mezi Radkem a Martinou přirozeně a zdravě vzkvétal. Zůstali především rodiči Elišce a Zofii. Rutina zůstala stabilní, terapie pokračovala, děti dělaly pokroky. Ale teď bylo něco víc. Byla tam láska. Ne ta zoufalá a uspěchaná láska, kterou Radek cítil k Patricii, ale láska postavená na pevných základech respektu, důvěry, vzájemného obdivu a sdíleného účelu. Martina se Radkovi do pokoje hned nepřestěhovala. Své prostory si udržovali oddělené téměř rok, respektovali čas dívek a umožnili jim, aby se postupně přizpůsobili nové dynamice. Eliška, která by zpočátku mohla žárlit nebo být nejistá, se ve skutečnosti zdála šťastná. Komentovala terapeutce, že rodina je konečně opět kompletní, že je konečně doma klid. Zofie přirozeně vše přijala s nevinnou jednoduchostí malých dětí. Pro ní tam Martina vždycky byla součástí rodiny. Paní doktorka Helena tento přechod pečlivě sledovala a plně ho schválila. Při svých pravidelných hodnoceních si všimla, že dívky stále dělají pokroky. Eliška měla méně nočních můr, snáze vyjadřovala své emoce, opět se smála a hrála si s lehkostí dětství. Zofie byla sebevědomá, v bezpečí, dokonale se vyvíjela. Přítomnost milujícího a vyrovnaného páru ve skutečnosti pozitivně přispívala k jejich emocionálnímu zotavení. Rok a půl poté, co Martina začala pracovat pro rodinu, jí Radek požádal o ruku. Bylo to jednoduché, intimní, jen oni 4. Během večeře doma, poté co dívky už přesně věděli, co se stane, protože s nimi Radek předtím mluvil a požádal je o svolení a požehnání, poklekl před Martinou a požádal ji, aby se oficiálně stala součástí rodiny. Nejen jako pečovatelka, nejen jako společnice, ale jako manželka, jako matka dívek, jako životní partnerka. Martina plakala, Eliška plakala, Zofie nepřetržitě tleskala a Radek si také musel utřít pár slz. Řekla ano, samozřejmě, a dívky na ně naskočily v kolektivním obětí, které skončilo smíchem a dalšími slzami. Byla to taková ta štěstí, o kterém si Radek myslel, že už nikdy nezažije. Čisté, pravé, zasloužené. Svatba se konala o 6 měsíců později, malý, ale hluboce významný obřad. Oslavu uspořádali v zahradě vlastního domu, vyzdobené bílými květinami a jemnými světly. Eliška a Zofie byly družičky, oblečené v jemných šatech, které si sami pomohli vybrat. Přítomni byli jen ti nejbližší. Paní doktorka Helena, paní Lucie, Růžena, někteří Radkovi a Martinini blízcí přátelé, drazí příbuzní. Nebyla tam žádná pompa, žádná okázalost. Byla tam jen láska, vděčnost a naděje. Během obřadu Martina zahrnula zvláštní okamžik. Poté, co si vyměnila sliby s Radkem, klekla si před Elišku a Zofii a slíbila jim také. Slibovala, že je bude bezpodmínečně milovat, vždy je chránit, být přítomna ve všech důležitých okamžicích jejich života, být nejlepší matkou, jakou jen může být, aniž by se kdy pokusila vymazat památku jejich biologické matky, kterou měli a která si vždy zasloužila být ctěna. Dívky Martinu pevně objaly,
a mezi přítomnými nezůstalo jediné suché oko. Po svatbě se život ubíral sladkou rutinou normality. Radek ještě více omezil své pracovní hodiny v TechVision. Firma dál prosperovala, ale naučil se, že profesní úspěch bez osobního štěstí je prázdný. Většinu provozních povinností TechVision delegoval na své důvěryhodné viceprezidenty, účastnil se jen nejdůležitějších strategických schůzek a většinu času věnoval rodině. Každé ráno snídal se svými dcerami, každý večer byl přítomen na večeři a ukládal dívky ke spánku. Terapeutická sezení s paní doktorkou Helenou pokračovala pravidelně. Eliška se postupně učila vyjadřovat se beze strachu, uznávat, že její pocity jsou platné, chápat, že nic z toho, co se stalo, nebyla její vina. Zofie, ještě malá, projevovala pokroky v podobě více úsměvů, méně pláče, větší důvěry. Paní doktorka Helena v jednom z Radkových soukromých rozhovorů poznamenala, že Martinina přítomnost je zásadní. Mladá pečovatelka měla přirozený talent pro vytváření emocionálního bezpečí. Něco, co se nedalo naučit jen teorií. Byl to dar. Radek Martinu denně pozoroval a byl ohromen její oddaností. Nikdy nestratila trpělivost. Nikdy se nerozčílila. Když měla Eliška těžký den a odmítala s kýmkoliv mluvit, Martina prostě zůstala poblíž, dostupná, ale neinvazivní. Když Zofie dělala vztek, Martina situaci zvládala klidně a pevně, stanovovala jasné hranice, ale vždy s náklonností. Proměnila ten dům ve skutečné útočiště klidu. Ale Martina neprojevovala citlivost jen k dívkám. Všimla si také, když byl Radek přetížený, když ho zžírala vina, když potřeboval povzbuzení. Při několika příležitostech, poté co dívky už spali, si Martina a Radek povídali v obývacím pokoji. Poslouchala ho, jak mluví o svých obavách, nejistotách, bolesti z toho, že selhal svým dcerám. A vždy, bez výjimky, mu Martina připomínala, že je teď přítomen. Teď dělá správnou věc. Teď obnovuje to, co bylo rozbité. Minulost se nedala změnit, ale budoucnost se psala každý den. Během jednoho z těchto nočních rozhovorů, asi 4 měsíce po přestěhování do nového domu, Radek si uvědomil něco, co ho překvapilo a zároveň vyděsilo. Zamiloval se do Martiny. Už to nebyl jen profesní obdiv nebo vděčnost za to, co dělala pro jeho dcery. Bylo to něco hlubšího, viscerálnějšího. Všiml si drobných detailů, způsobu, jakým se usmívala, když Eliška vyprávěla příběh, sladkosti v jejím hlase, když uklidňovala Zofii, oddanosti, s jakou připravovala jídla s ohledem na preference každé z nich, nekonečné trpělivosti, s jakou zvládala každodenní výzvy. Radek byl vyděšený. Nemohl se znovu zamilovat. Ne tak brzy. Ne do pečovatelky svých dcer. Poslední vztah byl naprostá katastrofa, málem zničil Elišku a Zofii. Jak mohl znovu důvěřovat svým vlastním pocitům? Jak mohl riskovat, že své dcery vystaví dalšímu potenciálnímu zklamání? A Martina, všimla by si? Co by si myslela? Byla by příliš profesionální na to, aby to oplatila? Nebo hůře, oplatila by to jenom proto, že se cítila pod tlakem pracovního vztahu? Radek se snažil tyto pocity potlačit. Udržoval si emocionální odstup, soustředil se výhradně na dívky, vyhýbal se nočním rozhovorům s Martinou. Ale bylo to k ničemu. Srdce neposlouchá rozum a čím více se snažil ignorovat to, co cítil, tím intenzivnější to bylo. Začal si všímat věcí, které dříve zůstaly nepovšimnuty. Způsobu, jakým si Martina svazovala vlasy, když vařila, skutečného smíchu, který vydala, když Zofie udělala něco legračního, soustředění na její tváři, když pomáhala Elišce s domácími úkoly. Martina si naopak nebyla nevědoma toho, co se dělo. Také to cítila. Od prvního dne, kdy poznala Radka, obdivovala jeho odhodlání napravit to, co bylo rozbité, jeho pokoru uznat chyby, jeho bezpodmínečnou lásku k dcerám. Časem se tento obdiv proměnil v něco víc. Přistihla se, jak na něj přes den myslí, usmívá se, když slyší jeho hlas, cítí bodnutí v hrudi, když ho vidí komunikovat s Eliškou a Zofii s takovou něhou. Ale Martina byla opatrná. Bála se, že zničí dynamiku, kterou tak pečlivě vybudovali. Rodina se konečně uzdravovala, dívky dělaly pokroky, všechno se ubíralo správným směrem. Romantický vztah by mohl vše zkomplikovat. Co kdyby to nevyšlo? Co kdyby ztratila nejen muže, do kterého se zamilovala, ale i dívky, které už milovala, jako by byly její vlastní? Bylo to příliš velké riziko. Napětí mezi nimi tiše rostlo. Pohledy, které trvaly o vteřinu déle. Ruce, které se náhodně dotkly a dlouho se nerozcházely. Rozhovory, které začínaly o dívkách, ale stočily se k osobnějším tématům. Oba cítili, oba věděli, ale ani jeden z nich neměl odvahu udělat první krok. Byla to Eliška, překvapivě, kdo prolomil patovou situaci. Dívka, nyní 7letá a mnohem komunikativnější díky terapeutickým sezením a bezpečnému prostředí doma,
položila během večeře jednu noc nečekanou otázku. Podívala se na Martinu a zeptala se: budeš naše máma? Následné ticho bylo ohlušující. Zofie přestala jíst a s očekáváním se podívala na Martinu. Radek cítil, jak se mu srdce rozbušilo. Martina byla viditelně nervózní. Mladá žena se zhluboka nadechla, s láskou se podívala na Elišku a upřímně odpověděla: obě vás miluji, jako byste byli mé dcery, ale nemohu nahradit vaši matku. Nikdo nemůže. Vždycky bude vaše matka a vždy bude mít ve vašem srdci zvláštní místo. Mohu být někdo, kdo se o vás stará, kdo vás miluje, kdo je tu každý den. Pokud budete chtít, mohu být součástí vaší rodiny. Eliška se na chvíli zamyslela a pak se s nevinnou upřímností dětí zeptala: a miluješ i mého tátu? Martina ztratila řeč. Podívala se na Radka, který byl stejně překvapený a nadějný. Místnost jakoby se zastavila v čase. Zofie, aniž by plně rozuměla rozhovoru, cítila napětí a stichla, pozorovala dospělé. Martina mohla otázku obejít, mohla dát vágní odpověď, ale zvolila pravdu. Podívala se na Radka a řekla jemným, ale pevným hlasem: ano, miluji. Radek měl pocit, jako by se mu pod nohama propadla zem. Martina právě před dívkami přiznala něco, co se on snažil skrýt i sám před sebou. Eliška se usmála upřímným úsměvem, který Radek už dlouho neviděl, a jednoduše řekla: to je dobře. Chci, abys tu zůstala navždy. Zofie, aniž by přesně chápala, co se děje, ale vnímajíc štěstí v místnosti, zatleskala a vykřikla: navždy! Poté, co dívky tu noc usnuly, si Radek a Martina konečně promluvili. Seděli na pohovce v obývacím pokoji s opatrným odstupem mezi nimi a poprvé od té doby, co se poznali, otevřeně mluvili o tom, co cítí. Radek se přiznal ke svým obavám, nejistotám, váhání znovu někomu důvěřovat. Martina sdílela své vlastní obavy, strach, že zničí vztah, který měla s dívkami, obavu, že nebude dost dobrá. Byl to dlouhý, upřímný, zranitelný rozhovor. Postupně se vzdálenost na pohovce zmenšila. Slova ustoupila pohodlnému tichu. A když Radek konečně sebral odvahu a chytil Martinu za ruku, propletla s ním prsty a usmála se. Nebylo spěchu, žádná uspěchanost. Věděli, že mají čas. Věděli, že to musí budovat opatrně, vždy dávat dívky na první místo. V následujících měsících vztah mezi Radkem a Martinou přirozeně a zdravě vzkvétal. Zůstali především rodiči Elišce a Zofii. Rutina zůstala stabilní, terapie pokračovala, děti dělali pokroky. Ale teď bylo něco víc. Byla tam láska. Ne ta zoufalá a uspěchaná láska, kterou Radek cítil k Patricii, ale láska postavená na pevných základech respektu, důvěry, vzájemného obdivu a sdíleného účelu. Martina se Radkovi do pokoje hned nepřestěhovala. Své prostory si udržovali oddělené téměř rok, respektovali čas dívek a umožnili jim, aby se postupně přizpůsobili nové dynamice. Eliška, která by zpočátku mohla žárlit nebo být nejistá, se ve skutečnosti zdála šťastná. Komentovala terapeutce, že rodina je konečně opět kompletní, že je konečně doma klid. Zofie, přirozeně, vše přijala s nevinnou jednoduchostí malých dětí. Pro ní tam Martina vždycky byla součástí rodiny. Paní doktorka Helena tento přechod pečlivě sledovala a plně ho schválila. Při svých pravidelných hodnoceních si všimla, že dívky stále dělají pokroky. Eliška měla méně nočních můr, snáze vyjadřovala své emoce, opět se smála a hrála si s lehkostí dětství. Zofie byla sebevědomá, v bezpečí, dokonale se vyvíjela. Přítomnost milujícího a vyrovnaného páru ve skutečnosti pozitivně přispívala k jejich emocionálnímu zotavení. Rok a půl poté, co Martina začala pracovat pro rodinu, ji Radek požádal o ruku. Bylo to jednoduché, intimní, jen oni 4. Během večeře doma, poté co dívky už přesně věděli, co se stane. Protože s nimi Radek předtím mluvil a požádal je o svolení a požehnání, poklekl před Martinou a požádal ji, aby se oficiálně stala součástí rodiny. Nejen jako pečovatelka, nejen jako společnice, ale jako manželka, jako matka dívek, jako životní partnerka. Martina plakala, Eliška plakala, Zofie nepřetržitě tleskala a Radek si také musel utřít pár slz. Řekla ano, samozřejmě, a dívky na ně naskočily v kolektivním obětí, které skončilo smíchem a dalšími slzami. Byla to taková ta štěstí, o kterém si Radek myslel, že už nikdy nezažije. Čisté, pravé, zasloužené. Svatba se konala o 6 měsíců později. Malý, ale hluboce významný obřad. Oslavu uspořádali v zahradě vlastního domu, vyzdobené bílými květinami a jemnými světly. Eliška a Zofie byly družičky, oblečené v jemných šatech, které si sami pomohli vybrat. Přítomně byli jen ti nejbližší. Paní doktorka Helena, paní Lucie, Růžena, někteří Radkovi a Martinini, blízcí přátelé, drazí příbuzní. Nebyla tam žádná pompa, žádná okázalost. Byla tam jen láska, vděčnost a naděje.
Během obřadu Martina zahrnula zvláštní okamžik. Po výměně slibů s Radkem si klekla před Elišku a Zofii a slíbila jim také. Slibovala, že je bude bezpodmínečně milovat, vždy je chránit, být přítomna ve všech důležitých okamžicích jejich života, být nejlepší matkou, jakou jen může být, aniž by se kdy pokusila vymazat památku jejich biologické matky, kterou měli a která si vždy zasloužila být ctěna. Dívky Martinu pevně objaly a mezi přítomnými nezůstalo jediné suché oko. Po svatbě se život ubíral sladkou rutinou normality. Radek ještě více omezil své pracovní hodiny v TechVision. Firma dál prosperovala, ale naučil se, že profesní úspěch bez osobního štěstí je prázdný. Většinu provozních povinností delegoval na své důvěryhodné vedoucí pracovníky, účastnil se jen klíčových strategických rozhodnutí a většinu času věnoval rodině. Martina, nyní oficiálně manželka a matka, zůstala stejnou oddanou a milující osobou, jakou vždy byla. Nezměnila způsob, jakým se k dívkám chovala, neuvolnila zavedené rutiny, nedovolila, aby romantická láska zasahovala do rodičovských povinností. Spíše se stala ještě oddanější blahu rodiny. Eliška, nyní 8letá, vzkvétala. Její školní výsledky byly vynikající, měla kamarádky, účastnila se mimoškolních aktivit a co je nejdůležitější, byla šťastným dítětem. Stále chodila na terapii, ale nyní spíše jako udržovací než intenzivní léčbu. Paní doktorka Helena často komentovala neuvěřitelnou transformaci, které byla svědkem. Z traumatizované, uzavřené, vyděšené dívky se Eliška stala sebevědomou, výraznou, plnou života. Zofie v 5 letech byla čistá energie a radost. Neměla vědomé vzpomínky na traumatické období s Patricí, byla tehdy příliš mladá, ale nesla emocionální stopy, které byly v průběhu let pečlivě zpracovány. Nyní byla sebevědomou, šťastnou dívkou, která plně důvěřovala dospělým kolem sebe a věděla, že je bezpodmínečně milována. Dům v Davicích se proměnil přesně v to, co si Radek představoval, ve skutečný domov. Zahrada byla vždy plná smíchu, dvůr svědčil o nekonečných hrách, kuchyně voněla domácím jídlem připraveným s láskou, obývací pokoj vídal rodinné filmy o víkendech, pokoje skrývaly klidné sny. Nebylo tam napětí, nebyl tam strach, nebyly tam strašidelné stíny v koutech, byla tam jen světlo, láska, bezpečí. Během jedné klidné sobotní noci, téměř 2 roky po svatbě, Martina Radkovi prozradila zprávu, která vše znovu změní. Seděli na pohovce poté, co dívky usnuly, a Martina držela Radka za ruku s nervózním a šťastným výrazem. Byla těhotná. Radek byl několik vteřin v šoku a zpracovával informaci. Pak ho zasáhla vlna čisté emoce. Bude znovu otcem. Ale tentokrát to bude jiné. Tentokrát bude přítomen od začátku. Tentokrát nebude strach, vina ani nepřítomnost. Tentokrát bude vše tak, jak to vždycky mělo být. Pevně Martinu objal, plakal štěstím, šeptal slova lásky a vděčnosti. Hodiny si povídali o tom, jak to říct Elišce a Zofii, jak je připravit na příchod sourozence, jak zajistit, aby se necítili méně milované nebo důležité. Naplánovali každý detail se stejnou péčí, jakou vždy věnovali všemu, co se týkalo rodiny. Když to řekli dívkám, reakce byla lepší, než si kdokoliv dokázal představit. Eliška byla dojatá, okamžitě se zeptala, zda by mohla pomoci s péčí o miminko. Začala si plánovat, jak bude nejlepší starší sestra na světě. Zofie se svou typickou spontánností skákala radostí a oznámila, že chce sestru, aby si spolu mohli hrát s panenkami. Těhotenství probíhalo klidně. Radek doprovázel každou konzultaci, každý ultrazvuk, každý okamžik. Eliška a Zofie se všeho účastnili, kladli otázky, dotýkali se Martinina rostoucího břicha, povídali si s miminkem. Paní doktorka Helena vše pečlivě sledovala a zajišťovala, aby se dívky s touto změnou dobře vyrovnávaly, ale nebyly žádné obavy. Byly skutečně šťastné a nadšené. Miminko se narodilo jednoho slunného jarního rána, kdy byly třešně v zahradě plné ovoce a vzduch voněl čerstvě rozkvetlými květinami. Radek stál po boku Martiny po celou dobu porodu, držel ji za ruku, utíral jí pot, šeptal slova povzbuzení. Když konečně uslyšeli první pláč novorozence, oba plakali také. Byl to chlapec. Zdravý chlapec. S pozornýma očima a silným pláčem, který přišel doplnit tuto rodinu, která byla cihlu po cihle znovu postavena na ruinách bolesti a traumatu. Eliška a Zofie byly v čekárně s paní Lucií. Úzkostné, nervózní, dojaté. Když Radek vyšel, aby oznámil novinku, obě dívky na něj skočily a kladly 1000 otázek najednou. Mohli vidět miminko? Bylo hezké, mělo hodně vlasů, byla maminka v pořádku. Radek na všechny trpělivě a s láskou odpověděl a pak je vzal, aby poznali svého malého bratra. Scéna v nemocničním pokoji se Radkovi navždy vryla do paměti.
Martina, vyčerpaná, ale zářivá, držela miminko v náručí. Eliška a Zofie se blížily s úctou. Téměř se báli příliš silně dýchat. Když Martina stáhla deku, aby mohli vidět bratrovu tvář, Eliška si povzdechla úžasem a Zofie jednoduše zamumlala. Je tak maličký. Radek pozoroval své 3 dcery a svou ženu, všechny dohromady v tom nemocničním pokoji, a cítil tak hlubokou vděčnost, že sotva mohl dýchat. Chlapce pojmenovali Gabriel. Jméno, které znamená posel boží, nositel dobrých zpráv. A skutečně, Gabriel s sebou přinesl definitivní jistotu, že se tato rodina dokázala překonat nemožné. Prošla nejtemnějším údolím a vynořila se na druhé straně. Silnější, jednotnější, pravdivější. První měsíce s Gabrielem doma byly intenzivní, jako vždy s novorozenci, ale byl tu zásadní rozdíl. Radek byl přítomen, zcela přítomen. Vstával v noci, aby pomohl s krmením, přebaloval plenky, uklidňoval miminko, když plakalo. Nedelegoval, neschovával se za práci, nepoužíval firmu jako záminku pro nepřítomnost. TechVision dál existovala, dál byla úspěšná, ale už nebyla středem jeho života, jeho rodina byla. Eliška a Zofie se do svého malého bratra zamilovali. Eliška, nyní 9letá, brala svou roli starší sestry velmi vážně. Pomáhala Gabriela kolíbat, zpívala mu, dávala na něj pozor, když Martina potřebovala udělat jiné úkoly. Zofie, 6letá, byla hravější, dělala na miminko grimasy, ukazovala mu své hračky, povídala si s ním česky smíšeně s dětskými žvatláními, kterým rozuměla jen ona. Martina vše pozorovala s přetékající láskou. Vidět dívky, kterým pomohla uzdravit se, nyní projevovat tolik náklonnosti k bratrovi. Vidět Radka, jak je přítomným a oddaným otcem, jakým vždycky měl být. Vidět rodinu, kterou spolu vybudovali, jak vzkvétá v celé své nedokonalé a naprosto skutečné kráse, bylo víc, než kdy snila. Paní Lucie, která dál pracovala pro rodinu, často komentovala transformaci, které byla svědkem. Pamatovala si ty 2 vyděšené a traumatizované dívky před lety a dívala se na sebevědomé a šťastné děti, kterými byly nyní, a sotva tomu mohla uvěřit. Viděla temnotu, viděla zneužívání, viděla strach a teď viděla světlo, viděla lásku, viděla uzdravení. Radek se zase často přistihl v momentech hlubokého zamyšlení. Ohlížel se zpět na ty strašné roky po ztrátě Kamily, na katastrofální chybu, kterou byla Patricie, na bolest, kterou neúmyslně způsobil svým dcerám, a stále cítil ostrou bodavou vinu. Ale teď tuto vinu doprovázelo něco víc. Vykoupení. Ano, udělal chybu, strašlivě selhal. Ale chybu si uvědomil. Bojoval, aby ji napravil. Odložil pýchu stranou, upřednostnil to, co bylo skutečně důležité, znovu vybudoval nejen rodinu, ale i sám sebe. V jedné z kontrolních sezení s paní doktorkou Helenou, téměř 3 roky po onom osudném dni, kdy se vše změnilo, psycholožka provedla závěrečné hodnocení Elišky. Dívka už nepotřebovala pravidelnou terapii, překonala trauma, stále ponese nějaké stopy, jako každý, kdo projde obtížnými zkušenostmi, ale byly to zahojené stopy, nikoli otevřené rány. Eliška byla odolná, vyrovnaná, šťastná. Byla vším, čím by 9leté dítě mělo být. Paní doktorka Helena si po sezení promluvila s Radkem a řekla něco, co ho rozplakalo. Řekla, že by si měl odpustit, že láska není dokonalá, rodičovství není dokonalé, život není dokonalý, lidé dělají chyby, rodiče dělají chyby. To, co definuje dobrého otce, není nikdy nechybovat, ale mít odvahu chybu si uvědomit, pokoru hledat pomoc a odhodlání dělat to lépe. A Radek udělal přesně to. Radek se ten den vrátil domů s lehčím srdcem, než jaké měl po léta. Našel Martinu v kuchyni, jak připravuje večeři, zatímco Gabriel spal v kočárku vedle ní. Eliška si dělala domácí úkoly u stolu v obývacím pokoji, soustředěná, ale uvolněná. Zofie si hrála v zahradě se svými panenkami a nahlas si vymýšlela složité příběhy. Byla to naprosto obyčejná, každodenní, jednoduchá scéna a byla dokonalá. Onu noc po večeři, když už děti spaly, se Radek a Martina posadili do zahrady pod hvězdami. Gabriel klidně spal v přenosné postýlce vedle nich a vzduch voněl nočními květinami. Povídali si o všem a o ničem, o plánech do budoucna, o malých radostech každodenního života, o tom, jak jsou vděční za všechno, co mají. Radek chytil Martinu za ruku a řekl něco, o čem přemýšlel týdny. Řekl, že chce v TechVision udělat ještě drastičtější změny. Zvažoval prodej svého majoritního podílu ve firmě, ponechat si jen poradní pozici a plně se věnovat rodině. Peníze už nebyly starostí, měli více než dostatek prostředků na to, aby žili pohodlně po zbytek života. A už nechtěl dělit pozornost. Chtěl být přítomen na každém Zofíně fotbalovém zápase, na každém Eliščině školním představení,
Na každém Gabrielově vývojovém milníku. Chtěl budovat vzpomínky, ne majetek. Martina poslouchala a usmála se. Řekla, že podpoří jakékoliv jeho rozhodnutí, ale připomněla mu, že si nemusí vybírat mezi extrémy. Mohl najít rovnováhu. Mohl se dál angažovat ve firmě, kterou vybudoval, ale v tempu, kterému umožní být přítomen. Nemuselo to být všechno nebo nic. Radek o tom přemýšlel a uvědomil si, že má pravdu, jako vždy. V následujících měsících Radek zavedl významné změny ve struktuře TechVision. Povýšil 2 viceprezidenty na spoluvýkonné ředitele, plně delegoval každodenní provoz a svou vlastní účast omezil na čtvrtletní strategické schůzky a klíčová rozhodnutí. Fungovalo to perfektně. Firma dál prosperovala, možná dokonce lépe než dříve, protože nyní měla více rozložené vedení a menší závislost na jedné osobě. Z více volného času Radek objevil radosti, na které zapomněl. O víkendech začal vařit s Martinou a dívkami, proměňoval kuchyni v zábavný chaos létající mouky, rozbitých vajec, smíchu a jídel, která nevždy byla dokonalá, ale vždy byla připravena s láskou. Začal více číst, nejen firemní zprávy, ale skutečné knihy, beletry, poezii, díla, která krmila duši. Začal si hrát, skutečně si hrát s dětmi, odložil dospělou důstojnost, aby se vrhl na podlahu a stavěl se Zofii hrady z kostek. Nebo hrál fotbal v zahradě s Eliškou, nebo prostě ležel a pozoroval Gabriela, jak objevuje své vlastní ruce. Eliška ještě více vzkvétala. V 10 letech byla bystrá, kreativní dívka plná snů. Chtěla být architektkou, jako biologická matka, kterou nikdy nepoznala, ale o které Radek a Martina často a s láskou mluvili. Udržovali Kamilinu památku živou bez bolesti, jen s láskou a vděčností. Eliška měla přátele, koníčky, vášně, byla ve všech ohledech zdravým a šťastným dítětem. Zofie v 7 letech byla čistá tvůrčí energie. Milovala umění, trávila hodiny kreslením, malováním, tvořením. Její pokoj byl improvizovaný ateliér s stěnami pokrytými jejími díly. Byla extrovertní, snadno navazovala přátelství, ve všem viděla magii. A stále byla extrémně ochranitelská vůči Gabrielovi, i když bratr už chodil a začínal mluvit, nepotřeboval tolik ochrany. Gabriel, blížící se ke 2 letům, byl zvídavý a veselý chlapec. Rád následoval své sestry všude, snažil se napodobovat vše, co dělali. Měl Martinin snadný úsměv a Radkovu tvrdohlavou odhodlanost. Byl bezpodmínečně milován sestrami, které se o jeho pozornost rozkošně přetahovaly. Dům v Davicích se stal přesně tím domovem, který si Radek představoval. Stěny skrývaly šťastné vzpomínky. Zahrada svědčila o odpoledních sluncích a hrách. Kuchyně vídala rodinné večeře plné rozhovorů a smíchu. Pokoje ukrývaly klidné sny. Už tam nebyly žádné stíny. Už tam nebyl strach, už tam nebyla žádná bolest. Jednoho sobotního odpoledne, téměř 4 roky, po onom traumatickém odhalení, které vše změnilo, Radek byl v zahradě, houpal Gabriela na houpačce, zatímco pozoroval Elišku a Zofii, jak si hrají na honěnou. Martina vyšla z domu s podnosem limonády a domácích sušenek a připojila se k nim. Sedli si na lavičku pod třešní s Gabrielem v Martinině klíně a prostě pozorovali, jak si dívky hrají. V tu chvíli, v té naprosto obyčejné a naprosto mimořádné scéně, Radek zažil osvícení. Úspěch nebyl to, co si myslel, že je, nebyly to miliardy, které nashromáždil, nebyly to ceny, které obdržel, nebylo to impérium, který vybudoval. Úspěch byl tohle. Bylo to vidět své dcery smát se beze strachu. Bylo to sedět vedle ženy, kterou miloval, pod stromem, který sami zasadili. Bylo to vědět, že když jeho děti tu noc usnou v bezpečí, milované, šťastné. Bylo to proměnit zkázu v obnovu, bolest v uzdravení, trauma v sílu. Radek se podíval na Martinu a v jejich očích viděl odraz stejné myšlenky. Dokázali to. Ne dokonalé, ne bez jizev, ale dokázali to. Vzali rozbitou rodinu a znovu ji dali dohromady s láskou, trpělivostí, pokorou a neúnavnou oddaností. A teďka dívaj se na 3 děti, které byly středem jeho vesmíru. Radek věděl, že každá probdělá noc, každý okamžik pochyb, každá prolitá slza, všechno stálo za to. Eliška k nim přiběhla, spocená a udýchaná, a prosila o vodu. Radek jí podal sklenici limonády a ona rychle vypila, pak se mu vrhla do klína, i když na to byla příliš velká. Radek ji pevně objal, políbil ji na temeno hlavy a zašeptal, že ji miluje. Eliška obětí oplatila a řekla něco, co Radkovi naplnilo srdce. Taky tě miluju, tati. A děkuji. Děkuji. Proč? Zeptal se Radek. Eliška se na něj podívala těma očima, které byly příliš moudré na její věk a odpověděla: děkuji, že jsi nás nevzdal, že jsi nás zachránil, že jsi nám dal skutečnou rodinu.
Radek nemohl mluvit. Emoce mu zablokovaly hlas. Jen pevně ji objal, cítil, jak mu slzy stékají po tváři. Zofie, vždy soutěživá se sestrou, k nim přiběhla a vrhla se přes Elišku, proměnila obětí v lidskou hromadu smíchu a propletených údů. Gabriel, nechtějící zůstat stranou, se také zapojil do hry a nadšeně křičel. Martina se připojila k hromadnému obětí a tam, v té zahradě pod odpoledním sluncem, se rodina Novák-Dvořák objímala s veškerou silou lásky, která je spojovala. V noci, poté co uložil všechny 3 děti, každé ve svém vlastním pokoji. Radek zůstal několik minut u dveří Eliščina pokoje. Jen ji pozoroval, jak spí. Vzpomněl si na vyděšenou dívku, kterou byla, na dítě, které přebíralo viny, které nebyly její, které neslo tíhu nemožných povinností. A podíval se na dítě, kterým byla teď, sebevědomá, vyrovnaná, šťastná. Transformace byla zázrak. Zázrak budovaný den za dnem, s láskou a oddaností. Šel do Zofína pokoje, která spala objatá s tuctem plyšových hraček, a usmál se. Ta dívka, která tolik plakala, která projevovala tolik strachu, teď spala klidně, obklopená předměty, které milovala. Šel do Gabrielova pokoje, který spal s rozpaženýma rukama, naprosto uvolněný, naprosto v bezpečí. Ten chlapec nikdy nepozná, co je to vyrůstat ve strachu. Nikdy nepozná, co je to nedůvěřovat svým rodičům. Vyroste v domově plném lásky. A to byl ten největší dár, který mu Radek mohl dát. Vrátil se do pokoje, který sdílel s Martinou, a našel ji už v posteli, jak čte knihu. Podívala se na něj a usmála se, tím úsměvem, který Radkovi stále zrychloval srdce. Lehl si vedle ní a několik minut mlčeli v příjemném tichu, jen si užívali vzájemnou přítomnost. Radek prolomil ticho a řekl něco, o čem už nějakou dobu přemýšlel. Řekl, že chce obnovit manželské sliby. Ne proto, že by něco bylo špatně, ale proto, že chtěl oslavit vše, co spolu vybudovali. Chtěl, za přítomnosti všech 3 dětí, znovu potvrdit svůj závazek nejen jeden k druhému, ale k rodině, kterou tvořili. Martina nápad okamžitě milovala. Začali plánovat hned tam. Nadšení jako teenageři představovali si každý detail obřadu. Obnova slibů se konala o 6 měsíců později, jednoho podzimního odpoledne, kdy byly stromy v zahradě zlatavé a vzduch měl tu charakteristickou svěžest ročního období. Bylo to ještě intimnější než původní svatba, jen nejbližší rodina a několik velmi blízkých přátel. Eliška přečetla báseň, kterou napsala speciálně pro tuto příležitost o rodině, lásce a nových začátcích. Zofie zaspívala píseň, kterou se naučila ve škole, s jasným a sebevědomým hlasem. Gabriel, nyní téměř 3letý, prostě běhal mezi hosty a rozdával okvětní lístky a smích. Během slibů Radek nejen slíbil, že bude Martinu milovat navždy, ale také veřejně slíbil svým 3 dcerám. Sliboval, že bude přítomným otcem, jaký měl být od začátku. Sliboval, že je bude vždy chránit. Sliboval, že vytvoří domov, kde se vždy budou cítit v bezpečí, milované, ceněné. Sliboval, že nikdy nic nepostaví nad jejich blaho. A sliboval, že je vždy bude poslouchat. Martina učinila podobné sliby. Slibovala, že bude milovat všechny 3 děti, jako by všechny vzešly z jejího vlastního lůna. Slibovala, že bude ctít památku Kamily a zajistí, aby Eliška a Zofie vždy věděli o mimořádné matce, kterou měli. Slibovala, že bude nejlepší matkou, jakou jen může být. Nedokonalou, ale přítomnou, oddanou, milující. Mezi přítomnými nezůstalo jediné suché oko. Paní doktorka Helena, která tam byla svědkem vyvrcholení let tvrdé práce, otevřeně plakala. Paní Lucie, která viděla celou cestu od začátku, si musela sednout, aby ovládla emoce. Dokonce i někteří Radkovi přátelé, kteří neznali celý příběh, cítili emocionální váhu okamžiku. Po obřadu následoval uvolněný oběd v zahradě. Děti si hrály, dospělí si povídali, slunce pronikalo zlatými listy stromů a vytvářelo na zemi vzory světla a stínu. Bylo to dokonalé ve své nedokonalosti, krásné ve své jednoduchosti, hluboce smysluplné ve své normalitě. Radek vše pozoroval z kouta zahrady, s Gabrielem spícím v náručí a trvalým úsměvem na tváři. Martina se k němu přiblížila a opřela si hlavu o jeho rameno. Zůstali tak několik minut, jen pozorovali Elišku a Zofii, jak si hrají s dětmi přátel, poslouchali smích, cítili jemný odpolední vánek. Martina zašeptala otázku: Jsi šťastný? Radek se na ní podíval. Podíval se na zahradu plnou života. Podíval se na Gabriela klidně spícího v náručí, podíval se na své 2 starší dcery zářící radostí a s naprostou jistotou odpověděl: Více, než jsem si kdy dokázal představit. A byla to pravda. Před lety, když se vše zhroutilo,
Když objevil rozsah zla, kterému dovolil, aby se stalo pod jeho střechou, Radek si myslel, že si nikdy nedokáže odpustit, nikdy se nedokáže znovu postavit. Myslel si, že nenapravitelně zničil budoucnost svých dcer, ale mýlil se. S pomocí, s oddaností, s bezpodmínečnou láskou, se správnou partnerkou po boku dokázal nejen napravit to, co rozbil, ale vybudovat něco ještě silnějšího, pravdivějšího, krásnějšího. Cesta nebyla snadná. Byly noci pláče, dny pochybností, chvíle zoufalství. Byly recidivy, poklesy, nečekané výzvy. Uzdravení není lineární, trauma zanechává stopy, cesta vykoupení je náročná, ale každý krok stál za to. Každá prolitá slza přinesla nakonec úlevu. Každý obtížný okamžik posílil rodinu. Radek se během těch let naučil základní lekce. Naučil se, že přítomnost má větší cenu než dary, že čas má větší cenu než peníze, že naslouchání má větší cenu než řešení, že přiznání chyb má větší cenu než udržování pýchy, že pravá láska není dokonalá, ale je vytrvalá, že rodina není definována jen krví, ale každodenní volbou, být přítomen, pečovat, milovat. Naučil se také o varovných signálech, o důležitosti důvěřovat instinktům, o tom nikdy neignorovat změny v chování dětí. Naučil se, že materiální pohodlí nenahrazuje emocionální bezpečí, že struktura bez náklonnosti je vězení, že disciplína bez lásky je zneužívání. Naučil se rozlišovat mezi někým, kdo skutečně miluje jeho dcery, a někým, kdo jen toleruje jejich existenci. A co je důležitější, naučil se, že nikdy není pozdě začít znovu. Nikdy není pozdě udělat správnou volbu. Nikdy není pozdě upřednostnit to, co je skutečně důležité. Strašlivě se mýlil, ale chybu si uvědomil a bojoval, aby ji napravil. A nakonec, to, co se zdálo být koncem, nejtemnějším okamžikem, se ukázalo jako začátek něčeho nekonečně lepšího. Následující roky plynuly ve sladké normalitě. Eliška vyrostla a stala se bystrou dospívající dívkou, která dodržela slib, že půjde ve stopách své biologické matky a bude studovat architekturu. Zofie rozvíjela svou vášeň pro umění a snila o tom, že bude ilustrátorkou dětských knih. Gabriel rychle rostl, zvědavý na všechno, zbožňovaný staršími sestrami, které se přetahovaly o to, kdo bude mít největší vliv na jeho život. Radek dodržel svůj slib, že bude přítomen. Nikdy nezmeškal školní představení, důležitý zápas, potřebný rozhovor, byl tam, když Eliška zažila svou první milostnou bolest. Byl tam, když Zofie získala první cenu za kresbu. Byl tam pro každý Gabrielův vývojový milník. A Martina byla vždy po jeho boku, vyrovnané a láskyplné partnerství. Dům v Davicích svědčil o nesčetných rodinných večeřích, hlučných narozeninových oslavách, líných nedělních ránech, filmových večerech s popcornem, dospívajících hádkách, emotivních usmířeních, smíchu, až bolelo břicho, několika nevyhnutelných slzách a stálé a neochvějné lásce, která prostupovala každou místností. Paní Lucie nakonec odešla do důchodu, ale dál rodinu pravidelně navštěvovala, neschopná se zcela odloučit od dětí, kterým pomáhala vyrůstat. Růžena také zůstala na blízku, stala se prakticky součástí rozšířené rodiny. Paní doktorka Helena sledovala vývoj dětí i poté, co formální terapie skončila, vždy se zajímala o pokrok této rodiny, která představovala jeden z nejpůsobivějších příběhů zotavení v její kariéře. Patricie se už nikdy neobjevila. Z jejich života zcela zmizela, přesně tak, jak to mělo být. Radek na ní občas myslel, ne se vztekem, ale s jakýmsi vzdáleným soucitem. Promarnila příležitost být součástí něčeho krásného. Zvolila krutost, když si mohla vybrat lásku. Její volby ji definovaly a následky si musela nést sama. Kamila, Radkova první žena, biologická matka Elišky a Zofie, nikdy nebyla zapomenuta. Její fotografie zůstala v obývacím pokoji a rodina si často vyprávěla příběhy o ní. Martina nikdy necítila žárlivost ani nepohodlí. Chápala, že Kamila byla klíčová pro formování této rodiny, že její láska zanechala nesmazatelné stopy na Radkovi a dívkách. Byl prostor ctít minulost a zároveň budovat budoucnost. Jednoho zvláště výjimečného večera, když Eliška oslavila 16. narozeniny, Radek udělal něco, co už dlouho plánoval. Během narozeninové večeře jí předal dopis, který Kamila napsala krátce předtím, než odešla. Byl to dopis, který měla přečíst, až bude starší, plný mateřských rád, projevu lásky, naději do budoucna. Radek ten dopis léta schovával a čekal na správný okamžik. Eliška ho četla nahlas, se slzami stékajícími po tváři, ale pevným hlasem. Kamila mluvila o snech, o odvaze, o tom nikdy se nevzdávat sama sebe. Mluvila o lásce, kterou cítila ke svým 2 dcerám a končila s tím, že ať se stane cokoliv, vždy bude přítomna, ne fyzicky, ale v každé volbě, kterou Eliška udělá.
v každém vítězství, v každé překonané výzvě. Říkala, aby se starala o mladší sestru, aby byla silná, ale zároveň zranitelná, aby milovala intenzivně, ale s moudrostí. Když Eliška dočetla, všichni u stolu plakali. Zofie pevně objala sestru. Gabriel, nyní 10letý a už chápající hloubku okamžiku, držel Elišku za ruku z druhé strany. Martina a Radek se na sebe podívali s tím hlubokým porozuměním, které přinášejí jen roky skutečného partnerství. Tato rodina, postavená na ztrátách a znovuzrozeních, na chybách a vykoupeních, na bolesti a uzdravení, byla živým důkazem, že láska dokáže překonat cokoliv. Radek vstal, požádal všechny o pozornost a pronesl přípitek. Nejen na Elišku a její narozeniny, ale na celou rodinu. Připil na druhé šance, na nové začátky, na odvahu přiznat chyby a na odhodlání dělat to lépe. Připil na Martinu, která vstoupila do jejich životů jako profesionálka a stala se srdcem rodiny. Připil na Elišku, která překonala nepředstavitelné trauma a stala se silnou a soucitnou mladou ženou. Připil na Zofii, jejíž odolnost a radost byly neustálou inspirací. Připil na Gabriela, který představoval budoucnost a všechny možnosti, které teprve přijdou. A připil na Kamilu, která, i když nepřítomná, zůstávala přítomná duchem. Všichni pozvedli své sklenice, propletli si paže a připili si společně na rodinu, na lásku, na život. A v tu chvíli, v tom domě v Dejvicích, který byl svědkem tolika proměn, obklopeni lidmi, které na světě nejvíce milovali, Radek a Martina věděli, že dokázali nemožné. Vytvořili skutečný domov. Místo bezpečí, přijetí, bezpodmínečné lásky. Místo, kde se chyby dali přiznat a odpustit, kde se bolesti dali uzdravit, kde si každá osoba byla ceněna přesně taková, jaká byla. Následující roky plynuly, jako vždy, přinášející nevyhnutelné změny. Eliška nakonec odešla na vysokou školu, ale zůstala na blízku, často navštěvovala, vždy cítila, že má domov, kam se může vrátit. Zofie se s vášní a talentem věnovala své umělecké dráze. Gabriel rychle rostl, zvědavý na všechno, zbožňovaný staršími sestrami, které se přetahovaly o to, kdo bude mít největší vliv na jeho život. Radek dodržel svůj slib, že bude přítomen. Nikdy nezmeškal školní představení, důležitý zápas, potřebný rozhovor. Byl tam, když Eliška zažila svou první milostnou bolest. Byl tam, když Zofie získala první cenu za kresbu. Byl tam pro každý Gabrielův vývojový milník. A Martina byla vždy po jeho boku, vyvážené a láskyplné partnerství. Dům v Dejvicích elegantně stárnul, jeho stěny uchovávaly desetiletí šťastných vzpomínek. Zahrada rostla a rozšiřovala se, Radek a Martina zasadili nový strom pro každý důležitý rodinný milník. Radek se nikdy nevrátil k dřívějšímu frenetickému pracovnímu tempu. Zjistil, že skutečný úspěch se neměří profesními úspěchy, ale pěstovanými vztahy, sdílenou láskou, pozitivně ovlivněnými životy. Martina zůstala pilířem síly a lásky rodiny, osobou, která držela všechny pohromadě, která všem připomínala důležitost být přítomen, naslouchat, milovat, bez podmínek. Její rozhodnutí před lety přijmout výzvu péče o 2 traumatizované děti a ztraceného otce změnilo nejen jejich životy, ale i její vlastní. Našla smysl, lásku, rodinu. A tak v průběhu let se tato rodina, která byla rozbitá a znovu postavena, stala živým svědectvím, že žádná chyba není příliš velká na to, aby se napravila, žádné trauma není příliš hluboké na to, aby se uzdravilo, žádná situace není příliš beznadějná na to, aby se změnila. S láskou, oddaností, pokorou a především přítomností se dějí zázraky. Rodiny se znovu budují, rány se hojí, naděje se rodí znovu. Radek, blížící se, 60 se často posadil na stejnou zahradní lavičku, kde strávil nespočet odpolední a přemýšlel o své cestě. Ztracený a zoufalý manažer se stal přítomným a naplněným otcem. Z muže, který téměř zničil své dcery zanedbáním, se stal někdo, kdo jim pomohl stát se silnými a šťastnými ženami. Z uzavřeného srdce plného bolesti a viny se stalo srdce otevřené lásce, zranitelnosti, vděčnosti. A když se podíval na Martinu, stále stejně krásnou jako v den, kdy ji poznal, když viděl své dospělé dcery, jak je stále pravidelně navštěvují, když si hrál s případnými vnoučaty, která přijdou, když cítil teplo slunce na tváři a slyšel ptáky zpívat na stromech, které sami zasadili, Radek věděl. Věděl, že našel to, co je skutečně důležité. Ne na vrcholu korporátního impéria, ale na zemi v zahradě, obklopen těmi, které miluje a těmi, kteří milují jeho. Příběh Radka Nováka není příběhem dokonalosti. Je to příběh selhání, strašlivých chyb, bolestivých následků.
ale je to také příběh vykoupení, využitých druhých šancí, lásky, která překoná všechno. Je to příběh, který dokazuje, že nikdy není pozdě udělat správnou volbu, upřednostnit to, co je důležité, vybudovat to, co bylo zničeno. A především je to příběh o transformační síle skutečné lásky. Ne romantické lásky, z pohádek, ale skutečné, nedokonalé lásky, která se projevuje v každodenní přítomnosti, v konzistentních volbách, v neochvějné oddanosti. Lásky, která se nevzdává, bez ohledu na to, jak těžká je cesta. Lásky, která uzdravuje, která znovu buduje, která vykupuje. Ta rodina, tvořená rozbitými částmi, které se spojily, aby vytvořili něco silnějšího než součet jejich částí, je důkazem, že zázraky existují. Ne božské zázraky, které padají z nebe, ale lidské zázraky, budované den za dnem tvrdou prací, nekonečnou trpělivostí a především bezpodmínečnou láskou. A zatímco slunce zapadá nad domem v Davicích, osvětluje zahradu zlatavými tóny, zatímco smích se ozývá z otevřených oken, zatímco se rodina schází k další společné večeři, příběh Radka, Martiny, Elišky, Zofie a Gabriela pokračuje. Ne jako příběh s definitivním koncem, ale jako nepřetržitá cesta lásky, růstu a vděčnosti za druhou šanci, kterou jim život dal. Druhá šance, kterou nepromarnili. Druhá šance, kterou proměnili v plnohodnotný, smysluplný, hluboce šťastný život. Druhá šance, která dokazuje každému, kdo potřebuje slyšet, že nikdy není pozdě začít znovu. Nikdy není pozdě dělat to lépe. Nikdy není pozdě zvolit lásku. Konec příběhu. Milí posluchači, doufáme, že příběh Radka, Martiny, Elišky, Zofie a Gabriela se hluboce dotkl vašeho srdce. Pokud vás tato cesta překonání, vykoupení a pravé lásky dojala, dejte nám like dole, přihlaste se k odběru kanálu, abyste nezmeškali žádný příběh a dejte nám vědět v komentářích, který moment vás nejvíce zasáhl. Byla to Radkova odvaha vyvést dívky z té situace? Byl to příchod Martiny, která přinesla naději? Byla to proměna dětí? Chceme vědět, co jste cítili. Každý den přinášíme intenzivní příběhy jako tento, které odhalují nejhlubší stránku lidské duše, které ukazují, že vždy existuje naděje, vždy existuje možnost nového začátku. Život nás může zlomit, ale také nás může znovu postavit silnější. Těšíme se na vás v příštím díle s dalším příběhem, který pohne vašimi emocemi. Na viděnou.